Milé dámy, vážení kolegové, dovolte mi, abych vás pozval na 20. ročník endoskopického workshopu Olomouc Live Endoscopy. Stejně jako v minulém roce, letošní ročník spojíme se schůzí Českého pankreatologického klubu. Bude se tedy jednat o dvoudenní akci, kdy čtvrtek věnujeme onemocnění pankreatu a pátek endoskopickým přenosům z druhé interní kliniky fakultní nemocnice v Olomouci. Letos máme celou řadu zajímavých hostí. Pankreatologického dne se zúčastní přední evropský pankreatolog profesor Hegi z Maďarska a Olomouc Live Endoscopy poctí svou návštěvou dvojice vynikajících endoskopistů z Harvardu, a to původem Japonec profesor Aihara a jeho mladší kolega Daryl Ramaj. Jsme přesvědčeni o tom, že také letos pro vás budeme schopni připravit atraktivní odborný program a že stejně jako v minulých letech bude také dosti prostoru pro sociální kontakty. Těšíme se na vás, přijeďte do Olomouce. Loučíme se.